Nechutná vám voda z kohoutku? A věděli jste, že právě chuť vody můžete zlepšit její filtrací? Každý den používáme vodu na pití, vaření nebo přípravu čaje a kávy. Pokud vám voda z kohoutku někdy chutná divně nebo má podivný zápach, filtrace může být řešení. Proč tedy voda z kohoutku někdy chutná nepříjemně? Může za to třeba chlor, který se používá k dezinfekci, ale často přidá vodě nepříjemný zápach a chuť. Nebo staré kovové potrubí, které uvolňuje železo či měď a dává vodě kovový nádech. Tvrdá voda obsahuje velké množství vápníku a hořčíku a tak může mít také specifickou chuť, čímž může ovlivňovat chuť vašich nápojů. Řešením je reverzní osmóza. Tento filtr odstraní až 99% kontaminantů, včetně těžkých kovů, bakterií, mikroplastů a minerálů, které ovlivňují tvrdost vody. Výsledek? Čistá svěží voda s lahodnou chutí. Přesvědčte se sami.